jsem aspoň milion za to, jo. To jo. Já že jak jsme přicházeli, jak jsme se tam sedli. A nic. Úplně nevěděla, co máme mluvit. Na mě právě přijde, já jsem to teda pochopil tak, jakože je nejvíc spokojený s ní. No jasně, no. Jo, Protože mám mě tak. přijde, že jí i zaplatí víc, jako ne, No, pravda? potom No tak určitě, když natáčí, No. jako by to. A právě to řekl, že s tebou chce příště kvůli tomu oblečení, jinak neřekl nic. Mě by jako zajímalo. Vždyť mi nejde nic vidět, má. Ne. možná proto. A vám taky ale nejde nic vidět, vy taky nejde. Já nevím, co ne. Rozklápí se. Ježiši. Nesnáším tužičku tam. Ne. Co se chtěla říct, no, je to, že vlastně Míša z nás nejvíc kvůli tomu. To je jasný, tak víš. Tak ale ty to cigán, s tím cigánem vypadáš úplně jinak než my, že ty vypadáš tomu si Klepni to oblečení třikrát teďka. jakoby starší, ne? Prostě úplně jinak. Ale jak najistý to světlo je hezká. Hezká. Takhle ty poslední tvářní, že trošku si přibrala. Musím zmluvit. To naše 4 dny říkáme se, 3 dny říkáme, že je půl ať zhůna, ať zase něco končí dělat, nebo že je těhotná, tady to. Protože říkáme, ale nás úplně na nervy. Ale furt se s námi baví. Já furt vás má ráda.